Ahoj, opět jsem hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdoms and Castles. Budeme stavět království a hrady. A jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom celkem OK. Máme předsklizní, takže celkem OK. Dobře, oni, až se nám zapojí ty naše další sady, tak to bude ještě lepší. Dřevo by to chtělo nějaké asi natěžit, možná bych už přemýšlel o stavbě třetího dřevorubce, případně my máme volný lidi, takže jim zadáme tady takovou jednorázový kontrakt na posekání tady místního lesíku. Tak to posekejte šicí. A 13 volných míst máme ještě, to je dobré. Já jsem teda chtěl stavět. Co? Já jsem chtěl stavět baraks. Můžeme stavět? Výborně, kde to postavíme? Já vůbec nemám šajna, kde bychom to mohli postavit. Bychom to mohli postavit třeba tady, ne? Jo, postavíme to tady, proč ne? Tak, zrychlíme to. Kolik máme jídla? 180, to je dobrý. No. Oho! Burgeoning, určitě se takhle nevysvětluje town. Nevím, co to znamená, ale sláva jsme to, takže to je paráda. Aj, drak. A koukám, že to je náhodný, ten drak. Že by teda ty události jako typu drak a vikingové byly náhodný. Tady nám hoří kamenolom, to by mě zajímalo, jak chytl kámen. Co ty dráčku? Dráčku. Drogon. Nám přišel se tady podívat na naše náměstíčko. Doufám, že nebude chrlit oheň teda. To jako bych si prosím vyprosil. Prosím bych si to vyprosil. Aby nám tady chrlil oheň. Dobře. On se tak přišel jenom podívat asi. My budeme muset vidět, co budeme muset ještě postavit, protože nám klesá spokojenost. A my budeme muset postavit asi nějaký kostel nebo něco takového. Na to budeme potřebovat hodně šutrů teda. Já budu potřebovat ještě pokácet tohle, ale na to nemám teďka lidi, tak to je jedno. Všichni lidi stavějí baraks. 8 lidí, ty bláho. Bude chvilku trvat. No, noví lidi přišli, dobře, 6 lidí, 3 začali sekat, tak to je paráda. Co? Kolik lidí je v železném dole? 3, dobře, přemýšlím, jestli postavit ještě prvé železný důl. Asi jo. Máme Iron Mine, tady máme Iron Mine, že bychom postavili železný důl. Tak bychom mohli postavit taky dřevorubce. Tady postavíme sklad. Tady nám zase hoří na to dřevěný uhlí. Ne, nám hoří cesta. Nám hoří cesta? Jak může hořit cesta? Uhaste cestu. on chrlí oheň. Aha, to je super. No, tak to je krásný. Tak nám to tady celý zapálí. To jsem spokojený úplně. Ano. Je skvělý, ta nejdražší budova mi lehla popelem. Chamber of War. Krása. Mi zapálil pole. Ještě něco? Ne, nic, všechno. Je dobrý. Díky. To jsem šťastný. Počkej, tak dostaví to oni teďka, když já to teoreticky technicky nemůžu mít, protože musím postavit prvé tohle. Potřebuji 75 šutrů. Můžu těžit šutr, jakoby. Nemůžu, jakoby. Můžu ne, jakoby. To je blbé. Musíme postavit nový barák ještě. Určo postavíme nový barák. Aj. A cestu. A přemýšlím, jestli tady postavit. Začít stavět takhle sem, protože ten kámen to je fakt
To je fakt bída. To budeme muset... udělat kamenolom tady a tohle to musíme zbourat. Tak. Jo, tady bude kamenolom, tady uděláme další asi farmy, tady můžeme udělat nějaký baráčky teoreticky, tady uděláme toho dřevorubce, pak nemám lidi, no nemám lidi, musíme, Tak to Chamber of War teďka postavím asi tady. Teoreticky bychom to mohli postavit zde, 75 shooterů. Bude trvat, ty bláho, než to našetřím zase. A to bylo tak... to bylo tak super, už to vypadalo. Už to vypadalo, že to budu mít. Zase mi hoří pole. Je vždycky fascinuje. Nikdo nechce žít v našem království. No ne, asi ty vole, když tady lítej draci. Vždycky fascinuje, jak mi chytne pole třeba. Tam pěstu brambory a jenom mi to chytne, že jo. To je úžasný. Vy prostě... Jo, dlouho jim trvalo, než sklidili, tak to je jasný. Jo, máme teďka pár volných lidí, tak bych tady mohl začít. Tady určitě musíme postavit teda tohle z toho. Postavíme tady i toho... tohle z toho. Jo, to je, počkej, to je 4x4. OK, tak to ne. No to nemůžu postavit, sakra, protože to by se bude 50 toho. Já potřebuji Chamber of War teďka. Šajt. Trénovat. Dva armaments a 5 zlaťáků. Ty kráso. To je buřina. Some forests have so much wood, there is no place to put it in more stockpiles to store the food. Potřebujeme víc stockpiles. Tady žádný dřevo tady není skoro. Co blbnou? Blbouni. Co blbnou, blbouni? Tam skoro žádný dřevo není. To je to, že tady nevidím jako kolik z kolika. Jo, tady prší jídlo z kolika a tohle není z kolika. Nevím. To mě trošku mate. Jo, jakože to je na uskladnění zásob, dobře. A kolik zásob tam, nebo jako surovin? A kolik surovin tam jako uskladním? Jako 20, 30, 50. Jo. Mi to píše, že si nemají kam dát dřevo. Když se podívám, nehledě na to teda, že vizuálně je to prázdný, tak dřevo je tady, tenhle sloupeček tady a tohle, to je všechno. Tak jako nevím, kam to... Co tím jako myslej, básníci tady? Tady necháme místo na sípku ještě jednu a tady budou další farmy, tady je hodně prostoru, to je krásný. Železa máme teďka strašně moc. Dobře, já jsem tady chtěl teda postavit... Postavíme zde pravděpodobně. Tak. A... kolik potřebuji? 50 potřebuji, no to je hrozný. Toho šutru. Můžeme to teda postavit zde? Můžeme to asi postavit i zde. Bychom tady postavili sklad, aby nemuseli chodit... aby nemuseli chodit furt sem a tam. To jsou 3 a 3, to je 6, sklad je po dvou, že jo, to je 8 lidí. To tady nevidím, to vidím tady. To by mi sebralo všechny volný lidi, což není dobrý, protože já potřebuji volný lidi použít na stavbu něčeho, jako je třeba tohle. Tak. Tak. A... jo, tady můžeme postavit dalšího pak dřevorubce.
Forester. Tak. Tady pak postavíme další ten stockpile. Bude sbírat. Sbírat ty suroviny. Jasně. Máme plnou sípku. Sípku žrádla. Budeme se postavit za chvíli asi novou. Já jsem nepostavil ještě druhý charcoal. Sakryš, to bych měl postavit druhý, co? Se staví teprv. Co potřebuji na ten druhý? Jenom dřevo? Jenom dřevo, tak krásný dřevo máme teďka celkem dost. Jídlo nám na chvilku vydrží. Myslím, že nebude kam teďka dávat asi všechny to jídlo, protože ho máme tolik, že sípky budou hnedka plný. No sípka jedna, máme jenom jednu. No oni si to hnedka rozebrali to jídlo na tu zimu. Tak to je dobrý, to je paráda. Postavíme stockpile, teda zde. Tak. Výborně. Tady asi doděláme cestu. Co je s těma stromama? What the fuck? Co se stalo? Jaký bug? Bug? Kde? Už zmizel. To jen při dešti asi. Jasně, z ničeho nic mi splane prostě pole. Dobře, ok, tak jo. Jsem... V pohodě, z ničeho nic. To se stává na polích. A oni to ani neuhasili. Trošku podpoříme naše dřevorubecký průmysl. Tady asi dostavíme tu silnici, to vypadá fakt blbě tady. To si nemůžeme dovolit ani silnici. Jasně, no, oni než to sklidějí, tak... Production halted, can't store any more stone, need the stockpile. Proč to nemůžou dát sem? To má jako nějaký rozsah? Proč to jako neodnesou? Že mi to někdo vysvětlit? To nechápu. Dáme velký stockpile. Tady jsem chtěl dát farmu, ale... Dáme malý stockpile. Dáme sem stockpile. To nechápu tohle. Proč jako to nemůžu zanést sem? Tady je místa dost. Nechápu. Dobře. Tak, toho. Kolik máme? Šutru. Ty vlá, máme dost šutru. Potřebujeme. Ne. Jo. Tebe potřebujeme, kamaráde. Kamarádičku můj, tebe potřebujeme. Tak. Kováře kovářskýho. A asi ještě naverbujeme nějaký lidi. Respektive postavíme další barák. Ten kostel bychom mohli už postavit konečně třeba, že? To by se taky hodilo. Tohle nechápu. Proč? Proč to neodnesou do toho? Když teda nemůžou. Jo? Mají maximální, dosáhli maximální kapacity, kterou, jo, tenhle borec to přináší tady. Občas, ale proč tihle, proč to není udělaný, takže to ty lidi nepřináší do těch stockpile hnedka. To je tak blbě udělaný, ty bláho.
Oni to skladují tady, místo toho, aby to odnášeli do toho a ty joudové si to pak berou přímo od nich a ne z těch skladů. To je fakt pitomně udělaný, ale neskutečně pitomně udělaný tenhle systém. Hoří, hoří, hosté, hosté. Máme teda kováře, dobře, a já potřebuji dělat ne nástroje, ale jenom armaments. Zase, prostě přeplněný, jo, ztrácíme trošku. No, tady jsem chtěl udělat ten pitomej, tu sípku. Nevadí, tohle to zbouráme a tady postavíme sípku. Ne, food, tak, tady postavíme sípku. Tak, tady to vyjde, že tady bude blbý políčko jedno. Co tam postavíme? Může postavit barák, ne, to byl blbost, postavíme studnu, ne, to už tam máme. Co tady postavíme? Knihovnu. Molo, postavíme tam molo, to se tam bude hodit. nevím, co tam postavíme, to je jedno, co tam postavíme. Tak, stavíš? Nemáme dřevěný uhlí. A nebo je daleko. To znamená, že my to tady musíme trošku vykácet. Postavit tady na dřevěný uhlí. Už se dělá jedno armament. Potřebujeme dva, máme jedno. Tak se moc předbíhám. Stavíme jedno ještě. Dobrý, teď jsme trošku naverbovali lidi, takže bude jeden voják, výborně. Ale nebude to, myslím, že stačit, protože vím, že ti vikingové útočili asi s 12 vojákama a dvouma generálama, takže to bylo... Tak asi nebude úplně ideální. A jo, můžu tady postavit studnu. Ne, studnu můžeme postavit tady. Tady takhle můžeme postavit studnu. Tak. Můžeme cvičit a můžeme si koupit takhle generála. Tak. Otázka bude, kde budeme stavět jako nějaký hradby nebo něco takového. To bude taky zajímavý asi. Už máme zase plno lidí, takže to bude chtít postavit. Hele, dva vojáčky tady máme. To bude chtít postavit zase ten velký barák asi. Bychom mohli uspořádat festival v zimě, to ne, to je blbost. Tady postavíme ten velký barák, ne? Tak. Ale generál. Dobře. A jak jako vylezou ty vojáci ven? Máme draka zase. Je skvělý. Aha, tady. Rekrut. Počkej. Sir Johannes. Mor. 8 vesničanů je nemocných s morem. Sire Johannesi, zaútoč na draka! Se svými dvěma rytíři. Bude chtít balisty. Člověk musí postavit tohle. A to se dá stavit jenom na těch věžích, takže... Dá se postavit třeba jako věž, čistě jenom takhle ve... Jo, že bychom... Počkej, a nedá se ta balista dát nahrát. To by mělo jít, ne? Jo, nejde. Proč by to mělo jít, že? Tady postavíme takhle věž a tam bude balista. Asi postavíme nový treasure room. To je nějaký malý dráček. Nějaký menší dráček. Nějaký rychlej dráček, ale. Se kouká, co by zapálil parchant. Kšá dráčku, kšá. No, jasně. Blbče, blbej.
Huš! Huš! Tak. Jo, ještě to ani nedostavím, on mi to zapálí, no výborně. Už odletěl. Uhasili to? Uhaste to, pro boha. No výborně. Budu se snížit nájem v těch barácích. V tom baráku, protože my se tam ještě nenastěhovali, už to chytlo. Co to je? Dragon Archer Towers, ok. Což je... Tohle, Archer Tower. To je tak jako malá věžička. Castle Walls. Castle Walls, ok. Co kdybychom to tady takhle už zahradili? Není špatný nápad, ale uděláme, otestujeme to tady, takhle uděláme. Dáme to tady, takhle. Sice úplně blbej nápad, ale... Co jiného byste ode mě mohli čekat? 15 šutrů, ty krásy, to je drahý. Tak. Budeme muset zvednout produkci šutrů, no. Co se dá dělat? Já hlavně potřebuji dostavit ten barák už. Co chceš? Jo. No jídlo máme, jídlo není problém. Jídlo máme Habakuk, ale oni nejsou spokojení. Počkej, tak uděláme festival. Hej, festival. Tada! To by mě mohlo zvednout spokojenost, ne? Jo, from recent festivals, výborně. A ten kostel teda musíme postavit, a ten stojí zase šutr, 85 šutrů. Vikingové. Trénuj, 4 mužů. Sirej, Johanesi! Zpět do kasárna! To si děláš srandu. Quit. To si děláš srandu. To nemůže Sir Johannes zvládnout. Jo, my hlavně nemáme žádný lidi. Aha. To je dobrý. Zrovna nikdo se nechce stát rytířem. Zrovna dneska. Tak jo, no. Okay, no. Jo, mimochodem, když jsem to hrál já, tak v roce 40 zaútočili dvě takovéhle partičky. Jedna a druhá. Teď útočí jedna, dvě, tři, čtyři, pět a obr. Asi se stáhneme, Sire Johannesi. Asi nemá cenu dělat, si hrát na hrdinu. Okay. To je hezký, no. To je super. Tahle hra vůbec není těžká. Na lehkou obtížnost. Sire Johannesi, jsou tam v patách! Utíkej! Počkej, musíme jich zabít pár. Máme vytrénováno někoho, ale někdo trénuje. Super. Až budou zdrhat. Tak na ně zautočíme. Kolik máme? Máme málo, potřebujeme ještě. Kolik jich tam je? 7 jich tam je. 7 a generál. My jsme 4 a generál. Zautočíme. Počkáme, až pojedou k lodi. To je dobrý, no. Tak to jsme tady trošku nepřežili. Ale budeme pořádat festival.
Utok! Zautoč si, Rejohrasi! Ještě trénujeme někoho. Ještě jednoho. Ještě počkáme. Jo, Johannesi, ještě počkej. Ještě počkej. Tak. Zautočte! Na tuhle partu. Jsme rychlejší. Rejohrasi, protiútok! Počkej, ještě jednou máme, jo? Sakra. Zautoč si, Rejohrasi! Než se dostanou k lodím. Do týla! Útok! Jak se tady útočí? Ne! Utopíš se! Vyhnali jsme je. Haha, zdrhli. Tak nic, no. OK. Jo, naši vesničané hladoví, no nepovídej, to jsem si nevšiml. Škoda, že nejde označit demoliš vše. Jak mohlo být docela fajn. Ach jo. Dobře. Tak jdeme budovat znova, no. Sire Johannesi, vrať se sem. Tak hlavně, že máme hradby tady. Ale nějaký jídlo se nám urodilo, to je krásný. To je krásný. Jak jsme na tom? Dobře, tak jdeme budovat jídlo. Jídlo je přední teďka. Jídlo je teďka na prvním místě. Sem a sem. Akorát ještě přijde zima, to je krásný. Jasně, I'm miserable, we should make... Ne, asi ty věc. No. Samozřejmě, že chci, aby se najedli. Ještě naverbuj tohle posledního, Janesi. Army health. On měl 60, když byl sám. A teď má 65, takže 25 na víc. Tak má 6 vojáků. 7 vojáků. Jaký divný tam počty. Dobře, potřebujeme ty železný doly. Ne, tolik jich teďka teda nepotřebujeme, tady nám to chytlo z nějakého důvodu, to je krásný, chytlo nám i tohle. Tohle postavíme. Proč, když máte studnu tady, jdete až tam? To lehlo popelem už. Industry, quarry, sem. Lesní požár, to je krásný. Jídlo. Už jsme zase bez jídla. Stavíme ještě tyhle ty farmy, protože já už nemám dřevo. Aha. Těžíme dřevo, hoši. Protože jsou rychlejší oni, co sice mají míla, jsou rychlejší. Jo, a už to tady zmizl, ten shooter z toho. Dobrý, už to přesunuli tak nějak. Nepovídej, že nemám jídlo, já jsem si to fakt nevšiml, že nemám žádný jídlo. Dobře. Úroda bude za chvilku. Dělejte, už to sklidte, sklidte to, ať máme jídlo. Tak, výborně, sklizeno. Sklízí se, jak budeme mít jídla. -2, -3, OK. To nám bude stačit tak na pokrytí poptávky. Tohle tady nepěstuj, ty blbče, když se to snažím pokácet tady, abych tam mohl postavit políčka. Food, tady, zde, tak, kam ještě? Sem to postavíme třeba. Zatím sem to postavíme.
Sem to postavíme. Tak, ale tady potřebuju teda postavit industry stockpile sem. A tady postavíme teda to dřevorubce ještě. Sem, tak, výborně. A už zase nemáme jídlo. Jo, oni si to roznáší teprve teďka do baráku, tak výborně. A už nemáme jídlo teďka. Jo, to bude zajímavý. Ještě, hele, uspořádáme festival, ať se trošku to vylepší, jasně. A myslím, že to teďka necháme bejt, tak jak to je. A to by mohlo stačit pro tuhle epizodu. No, je to docela hardcore, teda překvapil mě ten útok, protože, jak říkám, když jsem to hrál sám, tak rok 40 a dvě party zautočily. Rok 46 part a vobr? OK. No nic, já vám děkuju takhle za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdoms and Castles a my se uvidíme zase někdy příště. Tady zase hoří, je úžasný. Tak čau.